Zdarčiko. Ahoj. Čau. Ale proč jsi takový podrápaný v tom ksichtu? Ale byl jsem tchýně na pohřbu. Nepůjde, to mě líto. Co je blbost? Něco řekni, Alice. Ale nedělejte z ní. Akce, jedem, dělej. Stop mi to. No. Co to je? Co máš jít? Tak co to? Kurva. Tak potká nás chvíli. Mě jste vymazal? Co? Už tady na tebe čekám. To je paráda. Já jsem to skrzila. No. Tak teď už nehle. Jo. Ahoj, holky. Posílá mě teďka, že prý mě máte objednat. Jsi to zažila. Jasně. Ace! Neslyšel!